Jmenuji se Marika Batelková a jsem rodinná a newborn fotografka. Newborn a rodinné fotografii se věnuju něco málo přes 4 roky od té doby, co se mi narodila první dcera. V mých trénincích bych vám ráda ukázala, jak pracuji s fotkou od A až do Z. To je, jak retušuju, třídím, barvím, zkrátka od vyfocení až po vyvolání a následný upload na sociální sítě. Ukážeme si, jak rychle a efektivně pracovat v programech Adobe Photoshop a Lightroom. Součástí mých tréninků jsou i 2 fotografie ve formátu RAW a 2 presety, abyste si všechny poznatky, co jste v mých videích nakoukali, mohli zkusit sami. Budu se těšit na vaše výsledky!